Krásný den přeji našim divákům na Florea. Zdravím vás z Holandska, tentokrát jsem se posunul na jih Holandska, jsem kousíček od moře a jsem ve společnosti Kvalilily, což je největší pěstitel lilií tady v Holandsku a zároveň, jak napovídá název Kvalilily, ten nejkvalitnější. To, co vidíte, tak je skleník, v kterém se pěstují orientální lilie. Společnost Kvalilily pěstuje lilie na 135 tisících metrech čtverečních. Kvalita jejich lilí je nejvyšší. Tady vidíte vlastně orientální lilie v nejvyšší kvalitě. Tady vidíte 6 a více květů na stonku, obrovský lilie. Na rozdíl od růží jsou opravdu zasázeny v zemině, k tomu se ještě dostanem. A tady vidíte šarži 6+, 5+, 4+, 3+. To je počet květů, které se plně otevřou u orientálních lilí. Takhle vypadají zblízka. A takhle zblízka vám je vozíme, takže když někdo chcete lilie darovat, objednejte si je 4 dny dopředu, aby vám stačily na kvíc. Pokud je chcete pro sebe, je geniální, když vám je přivezeme takhle, protože vám krásně nakvetou a provoní celý byt. Tady se lilie sklízí a vidíte systém automatického sklízení. Lilie se posouvají k balící lince, o tom si pak ještě něco řekneme. Proč má Kvalilily ty nejlepší lilie? Je to daný složením zeminy a technologickými postupy, ale zemina je číslo jedna. My jsme tady 300 metrů od moře a je tady skvělá zemina, výživná, s ideálním množstvím písku. Když je písku moc, tak ta voda proteče rychle, musí se zalévat a tak lilie nedostane tolik vody, kolik potřebuje. Ale tady je optimální složení písku, takže se tam drží vlhkost. Tady vidíte, zrovna se sklízí a vybírají se pečlivě lilie. Vybírají se podle toho, jak mají vyzrálé květy. Aby vám ty květy pokaždé vykvetly a otevřely se. Tady vidíte, odzadu se jede a sklízí se květy. Tady je vidět, jak ty lilie Kvalilily sází. Nevyždímou tu půdu úplně do mrtě, ale nechávají mezi těma liliema místo, proto ty lilie jsou tak silné a tak kvalitní. Jde opravdu o to, jaká je tam zemina. A já vám ukážu, jak to funguje s těma cibulkama. Protože tady vedle se připravuje nový pole, kde se budou lilie sázet. A takhle vypadá cibulka lilií, když je v kvalitní zemině. Nahoře na tou cibulkou se okamžitě začnou dělat kořínky a ta lilie má pak krásný silný stonek a je opravdu kvalitní. Takže docela to tady smrdí, používají se tady přírodní hnojiva. V našem případě je to slepičí trus a podobně. Takhle se to připraví a pak se do toho sází cibulky. Podívejte se na to, tady je nasázený první díl skleníku. Tady to potom roste společně, se zvedá s těma liliema, aby měli rovný stonek. A takhle vypadají ty lilie, když se přivezou. Kvalilily kupuje ty nejkvalitnější lilie. Průměr cibulky je třeba v případě dahlia 22-24 cm. Pojďte se na to podívat. Takhle vypadá ta cibulka předtím, než se sází. Takhle vypadá, velký průměr zaručí, že bude mít 5 nebo 6 květů ta cibulka. Jinak je to alchymie, Kvalilily nakupuje ty cibulky od firem, které se zabývají pěstováním nebo výrobou těchto cibulek. Ta cibulka se zabalí do takového substrátu, veme se iglitem a dá se do chladícího boxu. V tom chladícím boxu po dobu 8 týdnů klesá teplota z 8 stupňů k minus 2. Potom se to doveze sem, oni ty cibulky zasází sem do země a jakmile se dostanou sem do teploty, tak se probudějí a začnou růst. A výsledkem toho jsou tyhle úžasné lilie, které máte možnost vidět na našem e-shopu. A teď se společně přesuneme do míst, kde se lilie balí. Tak a pokračujeme v naší reportáži. Teď jsme v hale, kde se lilie balí. Tady je testovací místo.
tady se lije testují, aby byla dodržena vysoká kvalita, kterou slibují, tak je tady testují. Tak, jak se otevřou, takhle podívejte se na tu krásu těch lilí. Takhle vypadají plně otevřené lilie. To znamená lilie, které se sklidí, přijedou tímhle pásem a tady se třídí. Třídí, připravují se do takového stroje, který je zabalí. Tady vidíte obchodní oddělení, vidíte připravené lilie a tady končí naše objednávky. Takže přímo odsaď vozíme čerstvé lilie až k vám do Čech a zrovna přijelo auto, které nakládá lilie na expedici. Qual Lily má 3 sorty lilí. Tady vidíte, jak probíhá nakládka lilí. Tady jsou lilie Zambézy, krásná odrůda bílé lilie. A tady na vozíku vidíte Dalian. A my vozíme přesně tady tu odrůdu v té nejvyšší jakosti. To, co tady vidíte, je metr dílka a květy 6+. Takže takhle přímo od pěstitele se to naloží. Zajede to k nám na burzu, kde si to my naložíme do našich aut a přivezeme to za 10 hodin do Čech. My vám natkáme první měsíc 50% slevu, ať si je můžete zkoušet ty lilie, protože víte, jak to je, marketing je dneska kouzelný, každý vám slíbí všechno, všichni mají všechno nejlepší a nejlevnější a tak dále. U nás ve Florea platí, že nejlepší marketing je zákaznická zkušenost. Takže my vám dáme 50% slevu, vy si objednejte tady ty krasavice, tyhle lilie k sobě na stůl, otestujte a pak uvidíte, že se budete vracet a budete si je pravidelně objednávat pro sebe domů, protože je to úžasná věc. Přátelé, ode mě vše dneska tady odsaď z Qual Lilies a mrkněte na naše stránky Florea, najdete tam ty nejkrásnější lilie. Mějte krásný den.